22 a my teď vyrážíme nakrmit zvířátka do vesnice. Sehnali jsme sídlo, takže jdeme na to. Jdeme na to! Takže vyrážíme právě nakrmit zvířátka. Ahoj! Nazdárek! Tak. No, moc. Dobrý. Jo, uvidíme se za chvíli. No, takže se nám nepovedlo udat žádný krmení zvířat, protože nikdo nechce pomoct. Takže se vydáváme zpátky a zkusíme po cestě nazbírat nějaký plasty. Už něco máme, tak snad aspoň tohle vyjde. Pokusíme to všem vybrat. Máme dost věcí, máme sklo, plast, máme kanistry, máme starý hrnec, prášky. Všechno možné prášky, drobě. Úplně nejmožnější věci, takže aj. Ještě? Můžeš.